Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po Skypeu tentokrát opět pan Zdeněk Jitra. Zdenku, já ti tady u nás na Svobodném rádiu opět vítám. Ahoj. Ahoj Vladimíre, zdravím do Svobodného rádia a zdravím samozřejmě i naše posluchače. Tak a protože se stále ozývají a objevují nové a nové smlouvy, zprávy, informace o tom, co všechno obsahuje, jaké všechny informace a co všechno je skryté za Istanbulskou úmluvou, tak právě o tom si dneska budeme povídat se Zdeňkem Jitrou. Já bych tě teďka, Zdeňku, prosil, aby si posluchače seznámil, co všechno na Istanbulskou úmluvu a její podpis navazuje za strašlivosti. Tak samozřejmě Istanbulská úmluva, jak je všeobecně známo, nebo aspoň lidé, kteří sledují tuto problematiku, tak vědí, že za Istanbulskou úmluvou se neskrývá pouze tedy fyzické nebo psychické násilí na ženách, ale že se za ní skrývá i genderová problematika plus další věci, které do ní protlačují genderistické a feministické spolky nebo neziskové organizace, řekněme, nebo lobbysti, můžeme také říct. A samozřejmě jsou to právě tyto lobbystické organizace, které nejen na mezinárodní úrovni, ale i na národní úrovni zejména tlačí na ratifikaci Istanbulské úmluvy. A aby se v tom posluchači trošičku vyznali, tak já tady budu hovořit o jednom návrhu usnesení právě jednoho takového genderofeministického výboru. Je to výbor pro práva žen a rovnost pohlaví, tedy při Evropském parlamentu. A vlastně tento návrh usnesení, ten odkrývá spoustu, řekněme, věcí, které v podstatě buď to ty naše, ten náš výbor pro práva žen a mužů popírá, a nebo v podstatě, pokud o tom někdo hovoří, tak z těch dotyčných dělá konspirátory. Já teda, jestli Vladimíre dovolíš, protože je to opravdu obsáhlé a ty informace jsou v tom relativně zajímavé, tak já začnu trošičku tím naším poradním výborem, tedy úřadu vlády, tím výborem pro rovnost žen a mužů. Paní Válková. Ano. Paní Válkovou. Já nevím, jestli si toho posluchači všimli, ale já jsem to několikrát zmínil, hodně lidí tam i chodí komentovat. Tento poradní výbor má svoje facebookové stránky a přímo na ně vkládá příspěvky podporující ratifikaci Istanbulské úmluvy. A samozřejmě, že já tam s nima občas živě diskutuji a 14. listopadu se tam od nich objevila zpráva, že zmocněnkyně tedy vlády pro lidská práva Helena Válková navštívila Radu Evropy a že se tedy na tomto setkání jakási benátská komise vyjádřila právě k obavám z Istanbulské úmluvy. No a samozřejmě, že se tam, že se na stránkách tedy našeho výboru uvádí, že benátská komise dospěla k závěru, že Istanbulská úmluva nezavadí takzvanou genderovou ideologii a že se netýká práv sexuálních menšin. Mimo jiné teda neupravuje prolomení mlčenlivosti a tak dále. Ale mně jde tady o tyhle ty dvě věci. Že nezavádí tedy genderovou ideologii a netýká se práv sexuálních menšin. Tak. A samozřejmě, pokud tu takovouto zprávu vydá přímo poradní výbor úřadu vlády,
tak by tato zpráva měla být pravdivá. Ale podíváme-li se na vlastně jeden z těch návrhů, který mám tady před sebou, Výboru pro práva žen a rovnost pohlaví Evropského parlamentu, který se na Istanbulskou úmluvu odvolává, tak zjistíme, že tento výbor prosazuje vlastně plošnou ratifikaci Istanbulské úmluvy z úplně jiných důvodů, než je nějaká ochrana žen před domácím násilím. A já tady začnu, protože samozřejmě lidi mají rádi fakta, já ty fakta mám rád taky, takže začneme fakticky, co v té zprávě stojí. Takže tento výbor žádá, a to se týká i Svobodného rádia, já začnu tak lehce, například v bodě 40 žádá komisi, aby do své strategie pro boj proti falešným zprávám zahrnula kapitolu věnovanou chybným informacím o potratech. Tak, a toto je velice zajímavý, protože jak název dnešního vysílání napověděl, tak my se o potratech dneska budeme bavit. Já jsem do tohohle z toho tématu nechtěl rýpat, ale bohužel ono je to prostě všecko propojené mezi sebou, takže se tomu nevyhnu. Co se týče potratu, všichni určitě si řeknou, že potrat by měl být rozhodnutím ženy a žena by měla mít právo na něj a tak dále a tak dále. Samozřejmě do určitý míry s tím budeme souhlasit, ale jak říkám, do určitý míry. Potraty u nás jsou nějakým způsobem řízeny nebo usměrnovány, nebo nevím, jak bych to řekl, legislativně. To znamená, že tam jsou vymezeny nějaký hranice. A například tomuto výboru a těm jiným feministickým a genderovým výborům jde ale o úplně něco jiného. Těm jde o to, co se jim podařilo například ve Spojených státech amerických, a šíří se to tedy jako lavina. Samozřejmě ty tlaky, tady je jasně vidět, že ty tlaky jsou i přes Evropskou unii prosazovat tyto věci v členských státech Evropské unie. Tak v New Yorku Senát legalizoval potraty až vlastně po dobu narození. A tam není výjimkou, tam se provádějí potraty i takovým způsobem, že v podstatě se za potrat považuje i usmrcení nemluvněte při částečném porodu. Teďkon, prosím vás, kdo má slabé nervy, tak doporučuji neposlouchat, protože já teďkon řeknu, jak oni to provádějí. Já jsem dokonce viděl i jedno video, který rozhodně nebudu zveřejňovat, ale tam to probíhá tak, že žena vlastně, když začne rodit, tak ono to dítě, že jo, je vlastně z poloviny venku, vystrčí, vlastně už má venku tu hlavičku, a ten doktor, který vlastně provádí ten porod, kterému se říká v tomto případě potrat, tak vezme velkou jehlici a tomuto živému napůl porozenému dítěti propíchne hlavičku, toto dítě takovýmto způsobem usmrtí a v podstatě z té ženy potom už, když to řeknu opravdu hnusně, vytáhnou vlastně mrtvé dítě. A je to, aspoň co jsem se dotazoval, tak je to z toho důvodu, že pokud by to dítě vlastně přišlo na svět úplně,
že už by bylo celé venku, tak už by ho takovýmto způsobem usmrtit nemohli. Takže je to opravdu něco odporného, něco hnusného, něco nechutného. A feministky, nebo tyhle ty feministické různé neziskovky a výbory, tak ty to skrývají pod jedním názvem. Já vám to hned tady najdu. Vydržte chvilinku. Ty to skrývají pod názvem reprodukční práva žen. A potom ještě to má jeden název, ale k tomu se určitě dostaneme. Zdenku, jenom vydrž, prosím tebe. To, co jsi teďka řekl, tak je opravdu strašlivé. Já bych nikdy neřekl v životě, že by k něčemu takovému mohlo lidstvo dospět. Toto vše, co jsi říkal, lze doložit? No, samozřejmě, já mám tady otevřený článek od Focus Online, německý mainstreamový portál nebo noviny. A tady je přímo článek ze 24. ledna 2019, který má nápis New Yorkský senát legalizoval potraty bis zur Geburt, to znamená až do porodu. Jo, takže tady je to samozřejmě potom jako mírně popsaný, ale říkám, já jsem viděl i jiný materiály a viděl jsem i to video, jak to provádějí, a je to teda něco úplně odporného a nechutného. Proč hovořím o tom dokladu, o tom doložení? Protože oni nás, určité kruhy, nazývají, že jsme dezinformátoři, dehonestují nás všelijakým možným způsobem, tak takhle závažnou věc, pokud by nás dehonestovali, tak proto jsem tady teď chtěl veřejně, aby si prohlásil, z jakých zdrojů čerpáš a že to je skutečné, je to skutečné dění, které se v těch Spojených státech dějí. A s tím, že to chtějí implementovat sem k nám do Evropy. Takže jsem rád, že kvůli tomu existuje ještě to video. Já bych tě poprosil, aby si to video uložil někde, protože nevíme, jestli to nebudeme potřebovat. Tak pokračuj, prosím. Ano, já samozřejmě to video tuším někde uložený mám, ale oni to dělají samozřejmě sotisfikovaně. Ten nový zákon vlastně umožňuje, podle toho, co stojí v tom článku, potraty až do 9. měsíce, pokud je ohroženo zdraví matky nebo embryo není životaschopné. Ale pozor, tady nejsou blíže specifikovány vlastně ty věci, které by se týkaly toho ohrožení toho dítěte. Jo? Prostě ono stačí jenom říct, že zdraví dítěte nebo zdraví matky je ohroženo a není to blíže specifikováno. Což jsou ty díry v těch zákonech, přes který oni to dělají. Nicméně ještě jedna s tím související věc, a to se týká právě manželství pro všechny, kde tedy je předpokladem získání dítěte využitím umělého oplodnění nebo náhradního mateřství. Samozřejmě, protože se jedná o biznis a o řekněme, zlegalizování prodeje obchodu s dětmi. Biologického materiálu anebo dětmi, ano, tak. Tak pokud já to uvedu na příkladech, abych to nezdržoval, pokud dva homosexuálové si nechají odnosit, já nevím, třeba někde na Ukrajině nebo v Indii nějaký dítě,
nějakou tou matkou a zjistí se, že to dítě je samozřejmě nějakým způsobem třeba narušený, nebo by se mohlo narodit, já nevím, postižený, nebo by se mohlo narodit prostě nějakým způsobem nevhodný, tak je potřeba i zajistit, aby byla zaručená potom i legální, řekněme, likvidace takového dítěte. Jo, to jsou všecko věci, které prostě spolu, které prostě spolu samozřejmě souvisejí, a proto ty tlaky těch feministických a genderových neziskovek jsou takový veliký, protože biznis je založen samozřejmě nejenom na kvantitě, ale i na kvalitě, a jinak tomu zřejmě není ani u těch dětí. Konec konců, co si budeme vyprávět, pokud se nám sjíždí každoročně v Bruselu právě ty neziskovky, které sebou vlastně přivážejí, nebo ta neziskovka Men's Having Baby se jmenuje, tuším, která si přiváží sebou zástupce právě kanadských a amerických reprodukčních klinik, a ty kliniky tam nabízejí pro homosexuální páry tyto služby, kde dokonce ti homosexuálové si můžou vybrat barvu očí, vlasů, kůže, pohlaví a všechno možné. Takže, takže samozřejmě, pokud čím specifičtější výběr, tak tím potom ty služby můžou být samozřejmě dražší a tím líp se na tom vydělá. Jako já v tom nic jiného než biznis prostě nevidím. Já se teď s Jenku dovolíš, vrátím velice krátce k tomu, co jsi říkal, protože mnou to otřáslo. Já to samozřejmě viděl tohle, ale otřáslo to a myslím, že to otřáslo každým z našich posluchačů, který je člověkem. A jenom chci říct jednu věc. Přesně se vracíme do dob třetí nacistické říše. Protože jestli si pamatujete a četli jste o tom, co prováděl doktor Mengele za pokusy, známe jenom dvojčata, ale on právě dělal všechno jiné. On dělal i to, že podobným způsobem zabíjel děti, které se mu nepovedly v těch experimentech křížit. A jsme u dalšího problému, Zdenku. A to je problém klonování. Tím, jak si tam mohou, jak to tam deklarovali ty americké a kanadské reprodukční kliniky, vybírat barvu pleti, oči, charakteristické barvu vlasů, charakteristické vlastnosti, tak to zavání dalším velkým průserem, já to řeknu takhle lidově, a to je, a už o tom také ty hovoří ti genetici, možností naklonovat nebo geneticky upravovat plody. Jako se naklonovala ta ovce, tak by se takhle mohly klonovat dokonce děti, už se o tom, nebo lidi, už se o tom uvažuje. A toto všechno... Já se tomu nedivím a promiň, že ti skáču, Vladimíre, do řeči, ale já jsem se ptal, proč, když si homosexuálové nebo homosexuální páry nechávají pořizovat děti právě přes to náhradní mateřství, proč je ve spoustě případů se narodí dvojčata. A mně to bylo vysvětleno bioetičkou jednou tak, že tam se používají nějaký speciální hormony, ale něco prostě, co tam zajistí, že se to vajíčko ujme a ta spermie a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě i dnes, nebo dnes už, tady ty zásahy do té biologie takovýmhle způsobem jsou. To není nic novýho. A jinak u těch umělých oplodnění je vcelku běžné, a to probíhalo i před časem, i současně v našich mainstreamových médiích, tak je zcela běžné, že se rodí poměrně velké množství dvojčat, a je to proto, že se tam těch oplodněných vajíček do té dělohy zavádí víc, aby se opravdu jedno aspoň ujalo. A kdo nám zaručí, tam se tě, Zdeňku, kdo může zaručit, že se při takovém oplodnění té náhradní matky nenarodí dvě děti, přičemž objednávka by zněla na jedno, takže se toho druhého tímto způsobem zbaví.
Může nám někdo zaručit, že by se to nedělo? To samozřejmě nemůže a ta legislativa, tak jak progresivně vlastně pokračuje nebo postupuje dál, tak samozřejmě ta tomu napovídá, že do budoucna by mělo být toto, nebo by mohlo být toto všecko naprosto, naprosto legální a v podstatě naprosto, řekněme, právně v pořádku, jo? Což je teda šílená jako představa, ale my dneska žijeme v době, kdy prostě na nenormálnost spousta lidí jako dobrovolně přistupuje, jo? Což je prostě smutný, ale je to tak. Navíc musíme říct ještě jednu důležitou věc. Paní Válková, jako předsedkyně té rady nějaké vlády, mm-hmm. tak ona vehementně podporuje podepsání a ratifikaci v České republice, v Českém parlamentu právě Istanbulské úmluvy a musí si být vědoma toho všeho, čeho se to týká. Protože oni ty feministky křičí a úplně veřejně, že žena má přece, a to se ptám, jestli to tak je, nezadatelné právo nakládat podle svého uvážení se svým tělem. To znamená, že jestliže tam někdo nebude chtít dítě a vzpomene si na tom, protože u nás je to opravdu ohraničení délkou těhotenství. Od určité doby těhotenství už se potraty neprovádějí, ano. Protože to už je neetické a je to zabíjení živého tvora de facto. Uh-huh. Nehledě na to, že církev potraty vůbec nezakazuje. Ale kam bychom se dostali, kdybychom to dovedli do detailů a absurdum, Zdenku? Nemohlo by se stát podle tohleté normy, kterou přijali v té Anglii nebo Americe, ne v Anglii, v Americe, ve Spojených státech, a mám dojem, že to přijali i v Kanadě, teď si nejsem jistý, tak není možné, aby se tímto způsobem likvidovali nepovedené děti, že si manželé, a můžou to být i heterosexuálové, objednají dítě, blondiáka, modrovokého a tak dále. A najednou se narodí, protože příroda je nevyzpytatelná, někdo jiný. Nestalo by se na základě této úmluvy, těchto doprovodných, já nevím, řekl bych, zákonů nebo směrnic, že by tady byla smrtelná selekce nenarozených anebo nově narozených dětí. To by bylo strašné přece. A paní Válková toto podporuje. No tak paní Válková hlavně, ona ona totiž to, já jsem ji poslouchal na radiožurnálu tuším, nebo někde na Českém rozhlase. A ona tam hovořila o tom, že v minulosti v podstatě byla odpůrkyní Istanbulské úmluvy, s tím, že tam vyjmenovala ty důvody, že jo, samozřejmě kradení dětí a plus další věci, ale potom najednou, jak se říká, přesedlala nebo přestoupila na tu druhou stranu a ty důvody, které předtím měla, tak popírá, protože údajně zjistila, že jsou to všechno nesmysly a lži. A já vám tady jenom u paní Válkový, já jsem přesvědčen a vím to i od lidí nebo od člověka jít relativně, řekněme, pracovně blízkého, že paní Válková v podstatě tím, že neměla už práci nebo neměla už uplatnění, no tak když jí byla nabídnuta tato pozice, tedy tý zmocněnkyně, tak ona prostě se rozhodla přijít na tu druhou stranu ve smyslu koho chleba jíš, toho píseň zpívej, a to je celá její motivace, protože co si budeme říkat, jinak by byla bez práce a neměla by uplatnění. Jo? Takže tam je to podle mě ta motivace. A to říkám prostě natvrdo tak, jak mi to bylo interpretováno, a já nemám jako problém tomu nevěřit. Protože aby někdo takto dramaticky změnil svůj názor, já si to u sebe nedokážu prostě představit. Jo? Když už
tady mám se, já mám například teďkon vytisknutý celý šanon, je to přes, zase je to nějakých zhruba 600 stránek. Jsou to audity, auditní zprávy Grévia při tedy návštěvách Rakouska od roku 2015 do roku 2018 a ty budu zpracovávat hodně dlouho, protože tam jsou taky velice zajímavé údaje a v podstatě to vypovídá o tom, čeho se Grévio vlastně, čemu se věnuje, co kontroluje, co takzvaně doporučuje, přes koho a tak dále. A pokud člověk se dlouhodobě o toto zajímá a ty dokumenty čte, oficiální dokumenty vládní, tak nemůže prostě jen tak ze dne na den změnit názor. Buď toho k tomu musí vést nějaký osobní prospěch, a nebo prostě by to musel být úplný blázen. Jako nic jiného tam nevidím. Takže paní, to je k tomu. Paní Válková určitě není blázen. Paní Válková, ty jsi to řekl správně, zkrátka, ona jako ministryně, když byla zajištěná, tak byla proti Istanbulské úmluvě, ale jakmile byla vyměněná, jakmile se už nehodila a byla bez práce, tak jí bylo nabídnuto právě tady tu zmocněnkyni při radě vlády. No a ona musela zastávat tedy o 180 jiný, o 180 stupňů jiný názor. A tady z toho jasně vidíme, jak ti naši politici jsou. Jestli jsou všichni takoví, tak já bych řekl, že ne, určitě ne. Jsou někteří politici, kteří se nenechají takhle uplatit, ale je jich málo. A pak většina těch politiků opravdu kvůli tomu Jidášovu 20 stříbrných zaprodá tomu ďáblu, to znamená lži a zlu, i vlastní duši. Paní Válková toho je naprostým, ale naprostým dokladem. A teď si představ, co říkáš, Zdenku, teďka trošku z jiný, a pak se k tomu vrátíme, za k té problematice. Co říkáš, že pan prezident Zeman vyjádřil takovou myšlenku, že by mohl navrhnout paní Válkovou na novou ombudsmanku po paní Šabatové? Tak mě už se na to tuhle někdo ptal. Můj názor, takhle, já jsem se nejdřív zamyslel nad tím, co vlastně je ta ombudsmanka, jaký má pravomoci. A zjistil jsem, že teda jako nic moc. Že v podstatě ona kromě taky psaní nějakých zpráv a kontrol a prověřování v podstatě do ničeho moc zasahovat nemůže. Takže ona akorát má, řekněme, nějaký mediální nebo veřejný prostor. Jo? A teďkon je otázka, jestli pan prezident Zeman paní Válkovou nechce tak říkajíc uklidit způsobem, kdy vlk se nažere a koza zůstane celá, a nebo jestli tam nejsou třeba nějaký tlaky a nebo prostě jestli je to z nevědomosti nebo něčeho, já nevím. Jo? Já to nedokážu odhadnout. Ale spíš se přikláním k tomu, že je to v rámci vlastně toho s tím vlkem a s tou kozou. Já bych, nebo taky, to je ještě složitější. Mafiáni, když ve slavných 30. letech pro mafie, pro gengy, pro Al Caponeho a podobné, tak existoval polibek smrti. Když někoho odsoudili, tak ten boss, kápo, tuty kápy, tomu odsouzenému vtiskl polibek na čelo. A ten člověk byl uklidněný, že to s ním myslí dobře, a když většinou z té hospody vyšel, tak ho rozstříleli. Není možné, Zdenku, že by toto mohl být polibek smrti pro paní Válkovou? Protože je známo, že na doporučení pana Zemana, vis ústavní soudce, vis člena toho ÚSTR, paní Procházkové, tak to vždycky znamenalo, že nebyli přijati. Nevím, ale každopádně ještě k tomu ombudsmanovi. Ombudsman, je to možný. Je to možný, že jo? Protože, je to možný, no. Dává no, to smysl. Přesně tak. A druhá věc. Funkce ombudsmana vznikla ve Švédsku.
A vzniklo to, že tam byl člověk, který používal všeobecné vážnosti u všech politických stran, u nejvyššího, samozřejmě bylo to v době před migrační krizí, jo, tak u obyvatelstva, byla to morální autorita národa, která měla v podstatě apelovat na chyby soudů. A tou svojí autoritou měla přimět ty soudy, aby přehodnotili a přezkoumali znova ten který případ. U nás takovýmto způsobem fungoval pan Motejl a ten jeho následovník, já si bohužel nepamatuji to jméno, ale jakmile se tam dostala paní Šabatová, tak se funkce morální autority národa se stala, řekl bych, ikonou. Ona je ikona prosazování islamizace České republiky. Mm-hmm. A prosazování šlechtických privilegií pro naše cikány. Takže naprosto neplní svůj úkol. Já osobně, a zeptám se tě, ty si myslíš, že potřebujeme v našem prohnilém soudním systému další prohnilý úřad, který stojí miliony a miliony ročně? Rozhodně ne. A já bych, bejt to na mě, tak já bych tento úřad úplně zrušil. Já taky. Úplně bez jakýkoliv diskuze, úplně bych ho zrušil, stejně jako bych zrušil ten lidskoprávní v uvozovkách, teď to myslím velice ironicky, ten výbor pro práva žen a mužů. Protože pokud se tu bavíme o rovnoprávnosti, tak samozřejmě pokud je tento výbor složen ze zástupců neziskových, politických neziskových organizací, které popírají biologické rozdíly mezi mužem a ženou, tak potom je tento výbor naprosto k ničemu. Samozřejmě někteří odpůrci jsou trošičku liberálnější, ty hovoří o restrukturalizaci. Já tady žádnou restrukturalizaci nebo možnost nevidím. Já ho považuji za naprosto úplně zbytečný, protože právo nám tady určuje ústava, určují nám ho naše zákony, my tady máme antidiskriminační zákon a tak dále a já nevidím důvod, proč by tady se mělo právo řídit nějakýma ideologickýma nebo idealistickýma nesmyslama, který vymyslí tamhle nějací neziskovkáři, který potřebují vytvářet nějakou činnost jenom proto, aby mohli brát dotace a měli otevřený penězovody. To je prostě, je to zjednodušeně řečeno, ale je protože to není předmětem dnešní diskuze, ale prostě ten můj pohled na to je takový, jaký jsem teď řekl. Tak vrátíme se k té Istanbulské úmluvě. Tak, a ano. Povídej. Já, jo, se potom já jenom bych tady, aby právě posluchači věděli, že tam jde i o to, o ty potraty právě, tak jenom tady přečtu takový krátký bodík, je to bod P, ve kterým se píše, že vzhledem k tomu, že mnohé členské státy dosud ani neratifikovaly, ani neprovedly Istanbulskou úmluvu a v Evropské unii existují státní omezení přístupu k sexuálním a reprodukčním právům a právě ty reprodukční práva obsahují ty potraty, kde je to rozebraný ještě v tom, ještě pod bodem R, kde se tedy píše, že vzhledem k tomu, že v roce 2017 Rada Evropy varovala, že sexuální a reprodukční práva žen jsou ohrožena, jelikož několik jejich členů usilovalo o zpřísnění právních předpisů týkající se přístupu k přerušení těhotenství a antikoncepci. Tady to bylo pravděpodobně Polsko, ano. Protože to je silně katolický, ale potom se zde píše, že přístup k bezpečnému a zákonnému ukončení těhotenství a souvisejícím službám a informacím představuje nezbytný aspekt reprodukčního zdraví žen a zároveň se na ně apeluje, aby přestali jednat zpátečnicky. To znamená ty země, které to odmítají, pokud jde o sexuální a reprodukční práva žen a dívek, protože to ohrožuje jejich zdraví a život.
a vzhledem k tomu, že parlament uznal, že odepření zaručeného a legálního přístupu k přerušení těhotenství představuje násilí na ženách. Takže potom, když se podíváme na takový titulek právě, co nám uzákonujou tedy v rámci tohoto reprodukčního zdraví například v Americe, tak si člověk může, domyslet, co se zatím v podstatě, co se zatím skrývá, když zatím stojí v podstatě jedny a ty samé organizace, většinou hrazené právě ze Spojených států amerických. Já tady jenom posluchačům řeknu takovou důležitou věc. Pokud chtějí vlastně rychle zjistit propojení mezi těmito neziskovými organizacemi, vládními výbory, výbory Evropského parlamentu a tak dále, ať se podívají na co je dotují. Jo? Ono to úplně bohatě stačí, protože většinou všude člověk najde americký organizace obrovský, mezi ty hlavní patří samozřejmě Soros, Sorosova Open Society Foundation, ta dotuje snad skoro úplně všechno a potom u nás třeba taky občas sem tam nějakou korunu přihodí sama americká ambasáda, jo, takže ono, protože spousta lidí řekne, no mě nezajímá, co je v Americe, ale mě to zajímá, protože Amerika přes tyhle neziskové organizace a přes jejich dolary tady ovlivňuje přímo, ne nepřímo, ale přímo ovlivňuje naši politiku, protože ty lidi svoje má právě v těch vládních výborech. Takže to jenom takhle okrajově. A jestli teda máš k tomu ještě něco, ty Vladimíre? Já jsem měl jenom dotaz, dva dotazy. Za prvé, ty jsi tam citoval z kterého dokumentu? To je pořád jeden a ten samý, to je ten návrh usnesení, který předložil Výbor pro práva žen a rovnost pohlaví. Jo? Předložil český anebo evropský? Ne, evropský. Tak já to říkám proto, aby jasně posluchači viděli, že tohleto vychází z Evropského parlamentu, z Evropské unie. A ty si tam druhá otázka, taková doplňující, znova bychom měli říct, ty jsi tam hovořil o organizaci Grévio. Samozřejmě ano. Státy, které ratifikovaly nebo ratifikují Istanbulskou úmluvu, tak se dostanou do vlivu této neziskové organizace, této, řekl bych, vrcholného orgánu, ano. Který není nikým volen, který nemá právo být nikým kontrolován, který má absolutní nadřazenost nad zákony té, které země. Ano. Takže si členové této organizace vytvoří v jednotlivých státech stejně nedotknutelné, nevolené a nekontrolovatelné neziskové organizace, které budou placeny z Evropské unie, tudíž z našich daní. A tyto neziskové organizace bez ohledu na vyjádření policie, soudu, mezinárodních soudů, budou rozhodovat o bytí, nebytí nejen narozených nebo nenarozených nebo vyvolaných porodů, aby tam mohli zabíjet ty děti, ale budou rozhodovat i o dětech, které jsou v rodinách naprosto normálních, ale stačí, aby se ten člověk, rodič, znelíbil komukoliv z této neziskovky a o ty děti přijde. A to je důležité, abychom tady taky říkali. Ano, samozřejmě, to je v podstatě zjednodušeně to, čemu se spousta lidí brání, když to slyší, a to je to takzvané kradení dětí. Ano. Jo? Ano. Nicméně Grévio hlavně podle těch auditních zpráv, které jsem četl, tak kontroluje, a to je další téma spojený s touhletou zprávou, tak kontroluje provádění genderového mainstreamingu nebo zavádění tedy genderové ideologie do školství a do organizací pracujících s dětmi. A samozřejmě toto je další bod, který výbor pro práva
nebo pro zrovnoprávnění žen a mužů. Teď se bavím o tom českém výboru, o tom poradním výboru úřadu vlády. Ano. Vlastně tak to je ten další bod, který tento výbor popírá na základě tedy závěru nějaké té benátské komise. Tak, a já vám teď dokážu, tak, že je to obrovská, a tady se vůbec neobávám použít slovo lež, protože samozřejmě jim jde hlavně o tu indoktrinaci těch nejmenších dětí. A je to jasný, protože v důvodové zprávě k Istanbulské úmluvě od Rady Evropy se píše vysloveně a doslova, že v podstatě je potřeba změnit mentalitu a postoje společnosti. Oni chtějí prostě přetvořit tu společnost ku obrazu svému. To dělá každý, řekněme, totalitářský systém, a tenhle ten režim, který teď tady máme, ten liberálně fašistický, už se s tím taky nebudu moc mazlit, co se tohohle z toho systému týče, tak samozřejmě ten se od toho vůbec neliší. A pokud se tu tedy bavíme o tom školství, tak než k němu přejdu, tak ještě jednu věc. Tady je zajímavý bod O, ve kterém oni vysloveně přiznávají, a teď dobře poslouchejte, vzhledem k tomu, že ženské organizace a skupiny a obránci ženských práv působili v posledním desetiletí jako katalyzátory a hnací síla legislativních a politických změn při rozvíjení a zavádění ženských práv v praxi. Já tady zopakuju. Hnací síla legislativních a politických změn. Oni tady přiznávají, jaký obrovský politický vliv oni mají. Ano? Ano. A samozřejmě, to se opět dostávám k tomu, co jsem před chvilkou říkal, že výbor, poradní výbor úřadu vlády pro rovnost žen a mužů je složen převážně z velké většiny zástupci takovýchto neziskových organizací. Každý si to může vyhledat, jsou tam vypsané jak jména, tak za nima ty neziskovky. A teďkon tedy k těm do toho školství. Istanbulská úmluva, ta samozřejmě obsahuje povinnost zavést do škol, školních zařízení, ale i do mimoškolních zařízení, které pracují s dětmi, skauty, dětský tábory, junáci, já nevím, co všecko tam je vypsané, tak ten genderový mainstreaming, a samozřejmě požadují i takovouto genderovou výuku. Když jsem konfrontoval tento poradní výbor náš s tím, že ta Istanbulská úmluva tedy toto obsahuje, tak oni mi to samozřejmě vyvraceli a ještě se na mě osočili s tím, že co je špatného na tom, když se malé děti učí toleranci. Takže já vám něco o jejich představě tolerance teďkon povím. V bodě T toho návrhu usnesení toho Evropského výboru pro práva žen a rovnost pohlaví se píše, že vzhledem k tomu, že sexuální výchova a vzdělávání k rovnosti pohlaví a v oblasti vztahu, které by splňovaly normy Světové zdravotnické organizace v oblasti sexuálního vzdělávání a řídili se jejím akčním plánem pro sexuální a reprodukční zdraví, se neposkytují ve všech členských státech, což znamená, že pokulhávají za mezinárodními požadavky a je zneklidněn rostoucím odporem k takovémuto vzdělávání a stigmatizací osob, které se ho účastní ze strany některých politických hnutí, přičemž tento odpor je v řadě členských států často vyvolán dezinformačními kampaněmi týkajícími se obsahu sexuální výchovy a stojí v cestě poskytování takovéhoto informativního, důležitého a inkluzivního vzdělávání pro všechny. Takže vážení, jak takový informativní, důležitý a inkluzivní vzdělávání pro všechny vypadá, si člověk může například
podívat, stačí tedy podívat se v Německu, kde vyšla knížka, která se jmenuje Líza a Jan. Je to vysvětlující knížka, prosím pěkně, pro děti ve věku od 5 let. A je to knížka tedy pro děti, pro rodiče a jejich děti. Je to obrázková knížka. A řekněme, já nevidím žádný rozdíl mezi touto knihou a animovaným pornem. Ano, pokud tady mám na obrázku dva malí chlapce, kteří jsou spolu na posteli a ten jeden drží v ruce penis toho druhého, tak je to pro mě něco naprosto odporného, pokud toto má být představa o sexuální výchově pro děti ve věku od 5 let. To ať se na mě nikdo nezlobí. Potom samozřejmě tady jsou další obrázky, když se tady sprchuje nahé dítě a tady zase dítě bez kalhotech prostě sedí na nějaký kládě a bábovičky a to. Nevím, jako co bych na to slušného dodal. Já samozřejmě potom ty výstřižky z té knížky zveřejním. Mimochodem, tato kniha je doporučována německým ministerstvem, takže je to naprosto schválený a naprosto v pořádku. A opět to spadá do té agendy sexuální pedagogika rozmanitosti, nebo oni mají rádi prostě to slovo vielfalt, rozmanitost. Takže tohle to potom lidem nebo posluchačům můžu samozřejmě nazdílet. Ovšem, a teď se dostávám k druhé věci, a to se vracím zpátky k tomu gréviu, které, jak jsem říkal, jsem našel v těch auditních zprávách právě k tomu Rakousku, vlastně odstavce, kde oni tedy chválí tedy zavádění v Rakousku, ve Vídni a v Tyrolech genderového mainstreamingu ve školkách. Pozor, teď se bavíme o školkách. A samozřejmě Němci nezůstávají tedy pozadu. A v Německu, nebo takhle, oni tam ještě chválí takzvaný education box. To jsou takový... výukový boxy, nebo nevím, jak bych to nazval, asi tak by se to dalo přeložit. A prosím pěkně, v Německu dnes do těchto education boxů dávají pro děti v mateřských školách, znovu upozorňuji, takový, já nevím, plyšový šitý postavičky, kteří se jmenujou Lutz a Linda. A Lutz, prosím pěkně, má samozřejmě stahovací kalhotky, stahovací tričko a tak dále. A má normálně viditelného a normálně vlastně prostě má mužské přirození. A ta Linda, ta holčička, tak ta má zase ženské přirození. A samozřejmě některé pokrokové školky, tak ty mají například takové ty mazlící koutky, kde jsou matrace a polštáře a tak dále, kde si děti spolu můžou hrát. To je téma potom úplně jiný, tam je potřeba to trošičku ještě dál rozebrat, ještě dál trošičku potom pátrat, ale na doplňující informace. Ale samozřejmě tady nejde o nic jiného, než o tu předčasnou sexualizaci dětí a mládeže. A já můžu říct, že naproti mojí práci, kde já pracuju, tak je vlastně v tom Činžáku v Rohovým, tak je mateřská škola. A prosím vás pěkně, v té mateřské škole tam za jedním oknem visí duhová vlajka. Takže tahle progresivní výuka těch malých dětí samozřejmě jako probíhá, ne že neprobíhá. A tohleto je vlastně předmětem i kontrol toho grévia. Jo? Samozřejmě, že to grévio kontroluje i provádění násilí na ženách a jak policie se zlepšila postupy a tak dále, to tam všechno je vypsané, proto je to tak rozsáhlý, ale je tam i tento genderový mainstreaming. A teďka musíme říct, Jenko, ještě jednu věc, proč se to všechno děje od těch malých dětí?
No samozřejmě, protože zkazí-li se dětská generace a naformátuje se na požadovaného euroobčana bez citu, bez sounáležitosti s rodinou, bez lásky jednoho člověka k druhému, tak se z nich stanou euroobčané, kteří budou poslouchat na slovo všechno, co jim od mládí tlučou do hlavy. Toto všechno, co tady povídáš, má jenom tento jeden jediný význam. A ten je zničit nejmladší generaci, protože vidíme to i na těch dnešních náctiletých, kteří už mají tak vymité mozky, že když jim řekneš nějaký argument, který oni neznají, tak ho odmítnou, že to je blbost, protože to neznají. A tyto ano. Děti, které budou od školky vychovávány takhle pouze k sexu, tak ten sex, který, a je to nejkrásnější vůbec na lidském životě, když se objevují ty pubertáci, to děti to krásné, tak oni je o to připraví. Oni to budou brát jako běžný životní styl, jako když si koupí housku na krámě. Jak potom můžou mít cit k partnerovi, k partnerce? Jak potom mají vychovávat děti? No, nebude tam ten cit. Nebudou tam ty děti. A to oni potřebují. Budou tam jenom euroobčané, roboti s totálně vymítými mozky, které budou, ty jejich mozky, budou reagovat jenom na to, co jim ti páníčci nařídí, ukáží a doporučí. O nic jiného tady nejde. O zbídačení, zničení mladé, ty nejmladší generace. A Zdenku, jak by se, já to teda vím, ale já bych to chtěl slyšet od tebe, měli rodiče proti tomuto bránit, protože máme informace, že už takové náznaky se dějí i u nás ve školkách. Co by ti rodiče měli dělat? Když oni bez té školky se neobejdou, a víme, že těch míst v školkách je málo a že se o to strhávají skoro v každé větší obci nebo městě vyloženě boje, aby mohli ty rodiče dát děti do té školky a ty ženy mohly jít do práce, protože se jinak nemůžou uživit. Tak tady je jediná možná obrana, zatím totiž to je to možné. Jediná obrana je pohlídat si to, co ty děti se v těch školkách učí, jaká ta školka pro ně má právě obrázkové knížky, hračky a tak dále. A pokud se tam objeví nějaký náznak toho, že tam je něco prostě nepřístojného, tak ty rodiče by se měli ozvat. Já říkám, zatím ještě můžou, protože po ratifikaci Istanbulské úmluvy už moci nebudou. Istanbulská úmluva zakotvuje povinnost, jak on je to tam napsaný, práva dítěte na vlastní integritu a samozřejmě v rámci tohodle z toho je tam potom zakotvený, že pokud by jako proti tomu někdo něco podniknul, tak se dopouští genderově podmíněného násilí a samozřejmě potom následují tresty. Takže tam je to takhle tou Istanbulskou úmluvou ošetřený. To znamená, že pokud by rodič v podstatě přišel do té školky, řekl, mně se nelíbí, že vy tady máte prostě takovýhle boxy s takovýhlema prostě sexuálníma hračkama, nechci, aby si s tím moje dítě hrálo, no tak ty učitelky můžou takovýho rodiče prostě udat, ano, za to, že zabraňuje tomu dítěti v tom rozvoji té svojí integrity a že se dopouští tím vlastně genderově podmíněného násilí a ty rodiče potom tam by mohlo dojít k odebrání dětí a tak dále. Takže jako na západě naprosto už standardní záležitost. Takže jako tam je to právě, ale dneska ještě snad jako je ta situace taková, že rodiče se ještě stále ozvat můžou. Zatím ano, ale musíme působit na naše poslance a to je můj apel na vás, na posluchače,
abyste apelovali na poslance. Máte na internetu adresy všech poslanců, které jste volili, nebo kteří byli voleni ve vašem okrsku. Obracejte se na ně s tím, že si nepřejete jako národ, lid, voliči, aby se ratifikovala Istanbulská smlouva. A uvedu příklad, co se stalo ve Švédsku. Ve Švédsku zblbli ve škole 11-letého chlapce, že chce změnu pohlaví. Otec s tím nedal souhlas a odvolával se na ústavu Švédska, kde má odpovědnost za to dítě do jeho plnoletosti. Dopadlo to tak, že za prvé dítě bylo té rodině odebráno a otec dostal vězení natvrdo. Ano. Takže toto nás prosím čeká, pokud si necháme našimi vlastizrádnými poslanci ratifikovat Istanbulskou úmluvu. Tak, právě, že ona, ta legislativa se bude, pokud to necháme být a necháme to zajít daleko, tak ta legislativa samozřejmě, že půjde dál tím směrem tak, aby zabránila zasahovat do výchovy vlastních dětí. To je v podstatě důvod toho, proč tyhle ty vlastně legislativní smlouvy a úmluvy, já nevím, co všechno protlačují a prosazují, protože oni chtějí, aby rodiče prostě neměli na ty děti takovej vliv, jaký mají nebo ještě mít mohou. A zásada je, co říkají liberální demokrati, ty nejtvrdšího zrna, že děti nejsou dětmi rodičů, ale patří státu a podle toho se chovají. A druhý důvod je, oni vzájemně poštvávají děti proti rodičům, aby je udávali a já něco ještě, z jednoho prostého důvodu, a s tím jsem se už setkal, že jsem se bavil s jednou mladou slečnou, no ona už tak moc mladá nebude, a ona říká, dítě do tohohle ani náhodou, aby mě potom dítě terorizovalo a já jí nemohla dát ani pár pohlavků. To radši žádný děti mít nebudu. A to je taky jeden z cílů, Zdenku. Aby se nerodili tady děti, protože ty etnika, která nás tady jdou dobít a valí se sem, tak ty mají natalitu v západní Evropě, konkrétně ve Francii, je natalita muslimských žen 8,1% na dítě. Na ženu. 8,1. Zatímto francouzských žen je 1,24, což nestačí na vlastní reprodukci, že? Ano, ano, je to tak, oni vlastně, podle mýho názoru, oni nepotřebují, aby nám porodnost stoupala, protože Afrika je přeplněná. Afrika je obrovský problém, co se týče přelidněnosti a ano. porodnosti. A jako proč by jsme měli my tady, nebo takhle lidi v Evropě rodit a mít děti, když to v podstatě Afričani zvládnou za nás. Jo, takže na tomhle tom určitě něco bude. A ještě než bude asi pauza, tak já bude. Jenom v rychlosti poslední bod, který jsem chtěl říct. Samozřejmě, že ten vládní poradní výbor, náš skvělej, odmítá to, že by Istanbulská úmluva nějakým způsobem hovořila o právech LGBT, takže prosím vás, samozřejmě, že LGBT se Istanbulská úmluva týká, my na to najdeme odstavce hlavně v důvodové zprávě Rady Evropy. A tady v bodě 6 toho návrhu usnesení toho Evropského výboru, tak tady jenom se píše, že tedy jsou vyzývány členské státy, aby zajistili ochranu práv žen a osob LGBT+, prosím vás, to plus je důležitý, a uznali je jako zásady rovnosti v rámci demokracie a právního státu. Tady zase se píše v bodě 8,
je znepokojen různými formami násilí, které zesílily, jako jsou sexistické verbální projevy nenávisti a projevy vyvolané strachem z osob LGBT. Potom se tady píše v bodě Q, vzhledem k tomu, že v první polovině roku 2018 se v několika zemích EU objevily odmítavé reakce vůči Istanbulu. A tady máte to spojení přímo v tomhle bodě Q. Vzhledem k tomu, že v první polovině roku 2018 se v několika zemích Evropské unie objevily odmítavé reakce vůči Istanbulské úmluvě a otevřel se prostor pro verbální projevy nenávisti, jejichž terčem byly zejména osoby LGBT+, vzhledem k tomu, že se Rada ani Evropská rada proti této reakci nikdy nepostavily a tak dále a tak dále. Takže tady vidíte, že Istanbulská úmluva naprosto a přímo souvisí s LGBT neziskovkami. A teď, proč jsem vám říkal, abyste si pamatovali to plus. LGBT jsou lesby, gejové, bisexuálové, trans. A to plus, tak tam jsou ty další podkategorie. A česká ženská lobby, a mnoho posluchačů už to ví, česká ženská lobby, vlastně naše genderová feministická nezisková organizace, největší, jejíž také zástupkyně právě sedí v tom vládním poradním výboru pro práva žen a mužů, tak ta přímo ve své stínové zprávě z roku 2015 řadí pod toto plus i pedofilní komunitu. Takže samozřejmě toto je hlavně pro mě takovým varovným ukazatelem a je to pro mě známkou toho, že ty snahy vlastně zajít až za opravdu nějaký únosný hranice tady jsou a samozřejmě budou, pokud budou k tomu mít takovýhle lobbystický skupiny, feministický, genderistický podmínky, to znamená přístup peněz a politický vliv. A média. No samozřejmě ano, a média, ty jsou velice důležitý. Tak vážení přátelé, já tady o těch pedofilech si ještě povíme po přestávce krátkosti, než dáme prostor našim posluchačům. Jinak vy budete moci za 4 hodinky Zdeňkovi Chytrovi volat i na telefon 731 720 756. Už píšete a píšte dotazy, připomínky SMS-kami. My si teď dáme na 4 hodinky pauzu a po pauze se Zdeňku budu zase těšit na slyšenou. Taky se budu těšit. Máme po přestávce. A já volám Zdeňka Chytru, slyšíme se? Ano, tentokrát jsem na místě. Tak Zdeňku, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A já než dáme prostor vám, povážení posluchači, tak bych měl ještě jednu otázku na Zdeňka. Zdeňku, co říkáš, zmínil jsi se o pedofilech. U nás tady už 6 let na těch Prague Pride se producují pedofilové, nic se proti tomu neděje. A přitom jsou tady takové zákony, že v podstatě je spousta lidí stíhaných pro pedofilii, i když se toho vůbec nedopustí. Jak si to vysvětluješ, že je, na jedné straně se to jakoby propaguje právě kvůli těm dětským svatbám muslimů a na druhou stranu se místní obyvatelstvo, tedy evropské obyvatelstvo, šikanuje například toho slavného fotbalistu Davida Beckhama, který ho tahali po vyšetření, když dal svému synkovi pusu na pusu. Tak v čem vidíš ten problém? Na jedné straně se to prosazuje všelijak a na druhé straně se to stíhá, když já na tom nevidím nic špatného. No tak tady je odpověď velice jednoduchá. Tady jde hlavně o to, aby se přes tu takzvanou progresivní liberalizaci uvolnili ty práva proti nejenom pedofilům, ale vůbec všem, řekněme, různorodým nebo
jinak se vyznačujícím skupinám lidí. Tady jde o tu, to se vracím zpátky k Istanbulské úmluvě například, tady jde o tu ideologickou přeměnu lidí. A pokud by tato česká pedofilní komunita, tak jak se prezentuje veřejně, fungovala jako řekněme spolek za prevenci, na který se teda můžou obracet lidi, kteří jako mají prostě problém s tím, že by mohli někdy něco spáchat, nějaký sexuální zločin na dítěti, tak já bych proti tomu nic neměl. Mně vadí, a to je vlastně ten důvod, proč já se proti tomu tak vymezuji, že vlastně pedofilie se má stát společenskou normou. A já se tady musím ohradit proti vysílání iDnes, kam si pozvali paní Jochovou s Aliance pro rodinu. A kde tedy ten homosexuální moderátor jí tam pokládal dost netaktně osobní poznámky a pak z toho udělali obrovský teda jako skandál a bylo to proti ní prostě cíleně namířeno. A ona totiž to tam řekla jednu věc, že když Světová zdravotnická organizace v podstatě vyřadila homosexualitu z nemocí, takže to bylo i politické rozhodnutí. A snesla se v tomto bodě, mimo teda jiný, na ní velká kritika. Ale ona měla pravdu. Ano, ono to bylo skutečně i politické rozhodnutí. A proč to takto natvrdo říkám? No protože dnes chce Světová zdravotnická organizace stejným způsobem v podstatě normalizovat právě i pedofílii. A konec konců, vracím se zpátky k té stínové zprávě z roku 2015 České ženské lobby, která také požaduje, aby byla pedofílie zařazena mezi standardní, normální sexuální orientace. A prosím vás, já s tímto naprosto a zásadně nemohu souhlasit. Pro mě stále zůstává velký rozdíl mezi sexuálním aktem dvou dospělých svéprávných osob a mezi sexuálním aktem dospělé osoby s nezletilým nesvéprávným dítětem. V tomto je obrovský rozdíl. A pokud ho někdo chce tímto popřít, tak já proti tomu naprosto a zásadně nesouhlasím a protestuji proti tomu. Já si myslím, že každý slušný člověk, Zinku. Tak teď se dostáváme k našim posluchačům. Já jsem tady dostal od našeho posluchače myslím, že to je, ale vemu nejdřív telefon a potom se vrátím k tý. Takže Pepo, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím Zdenka, ahoj Zdenečku. Ahoj Pepo. Jenom na začátek hned tě odbydu, krásný svátky, šťastný nový rok, my se neuvidíme už do té doby. Taky přeji. A chci jenom odpovědět na to školství, to je šílený, jo. Já mám 3 děti, školství už díky inkluzi, já nevím, já dřív, když jsem vyrůstal, tak škola pomáhala rodičům. Dnes je to naopak, jo. Dnes jde škola, jde proti rodičům. Jo, takže tam je to opravdu na zuby. A školka, já mám 4letou dcerku, první rok mám slíby, že budou mít jednu učitelku vlastně celé to období až do předškoláčka. A další roky tam rozhážou ty hodné učitelky, které vlastně mají cit k těm dětem a jsou vlastně hodné, tak ty vyhoděj z těch školek, dosadějí tam mladé nějaké vychovatelky, bůh jí odkaď. A ráno nesete dcerku do školky a tam sedí paní učitelka za tím stolem a čumí do telefonu. No tak si vemte, jak to prostě je pro mě šílený, jo. Já se s
snažím jako rodič tohleto prostě doma zakazovat. Ty telefony a takovýhle ty věci, protože přijít do dávenku a umět něco vzít do ruky je mnohem lepší, než takováhle cenzura v těch školství. A chci říct teda, že to je opravdu, my jsme třeba dva v té školce, dva, tři rodiče, kteří se proti tomu brání. Jenže ostatních 10, 15, těm je to jedno. A pokud tam řveme my, jakože nás, že jsme dva, tři, tak nás úplně ignorují a dělají si to stejně po svým. Jo, takže chci jenom říct, jak ty lidi, rodiče, jak jsou laxní a nespoléhejte se na stát. Za vaše děti v první řadě budete moct sami rodiče, a to budou moct, který děti vychovají, nebo jaký děti vychovají. Protože opravdu škola nám háže klacky pod nohy a ve školce už se dějou tyhle ty věci. Takže opravdu rodiče, přeju vám to, abyste ze svých dětí vychovali opravdu i vlastence a Čechy. Děkuju, dobrou noc a nebudu zdržovat. Krásný pořad. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak co k tomu říct, Jinku? Já k tomu mám jednu takovou věc, co říct, docela důležitou a zajímavý poznatek, který jsem vlastně zjistil včera. Jak jsi hovořil o té předčasné sexualizaci, že vlastně tím chtějí indoktrinovat ty děti, tak oni, tak tam samozřejmě do toho spadá i ten genderový mainstreaming, kde teda podle nich nezáleží na biologickém pohlaví. A prosím vás, já jsem včera telefonoval s jedním svým kamarádem a on zná dva homosexuály, kteří si, kdy jeden z nich si na základě vlastně díky tomu rozhodnutí ústavního soudu z roku 2016 adoptoval chlapečka do vlastní péče, no a žije se svým přítelem. A prosím vás, já jsem včera málem mi spadl telefon z ruky, když mi ten kluk říkal, že no víš, on, ten chlapeček, tomu jednomu z nich, z toho páru, on tomu jednomu z nich říká maminko. A co je ještě horší, tak oni ho v tom podporují. Jo, a on se k tomu taky vůči ním jako kriticky vyjádřil, ale tady se vracím zpátky k tomu vlastně, k tomu postupu, jak to bude, jakým způsobem to vlastně bude v mnoha případech probíhat, kdy i v těch německých učebnicích, co jsem Vladimirovi tehdy na to jedno vysílání přivez, kde se vysloveně píše, že maminkou může být i muž, a tatínkem může být i žena. A tady, a včera se mi to přímo potvrdilo, protože já v podstatě mám kolem sebe lidi s tou jinou sexuální orientací, takže ten přísun zpráv a těch mám trošičku jako větší než normální lidi, kteří se o to zase až tak třeba nezajímají nebo nemají kolem sebe takový lidi. A toto rozhodnutí toho ústavního soudu o těch adopcích, tak to bylo zlomový a bohužel velice, velice nešťastný a tam se musím přiznat, že jsme asi i my hodně zaspali dobu, protože já jenom připomenu, že tu žalobu, kterou tenkrát vlastně podal ten homosexuální pár, pánové Laně s Rousem, tak to nebyli žádní řadoví homosexuálové, když to tak můžu nazvat, protože pan Laně je jednatel neziskový LGBT organizace Proud a ten advokát, který vlastně ho zastupoval, nebo ty dva zastupoval, no tak to byl advokát také, který zastupuje a má nějaký funkce právě v této neziskové organizaci. Takže tady je evidentní a jasný, že tady nejde o žádný práva nějakých homosexuálů nebo lezeb nebo menšin. Tady toto vyvolávají pouze určené osoby, které jsou přímo aktivní v neziskovém sektoru. Protože já, když jsem se kohokoliv, a teď jsem se opravdu ptal hodně za minulý dny,
kohokoliv zeptal z homosexuálu vysloveně, jestli jsou pro uzákonění manželství, pro adopce, tak někteří mi řekli, že ne, zásadně ne. Někteří mi řekli, že jim je to jedno, a někteří mi řekli, že jo, proč ne. A když jsem jim vysvětlil, proč ne, tak všichni se proti tomu postavili a nikdo to nechce. Takže prosím vás, tyhle ty statistiky jejich a tenhle ten jejich lobbying je obrovský podvod. Je to obrovská manipulace s lidma. Samozřejmě ty neziskovky nedávají žádné informace detailní nebo zásadní k tomu. Oni prostě manipulují veřejností a samozřejmě podle toho potom ta veřejnost tak reaguje. Takže to jenom k tomuhle z tomu. Tak já jenom tady, nám přišel od Luďka z Prahy, já jsem tady říkal několikrát, aby nám naši posluchači dávali informace o tom, kde vznikají nové kebaby, protože já považuji kebabárny za takové skryté buňky islámu a islamizace naší republiky. Tak mi Luděk z Prahy poslal tři. Takže nový, to je Side Kebab Grill na Karlově náměstí 15 na Praze 2 se objevil kebab. Kebab Star and Pizza na Národní 19 na Praze 1. Kebab, tak to jsou všechny ty tři. Vlevo od Bílé, jo, ještě tady další. Kebab Star and Pizza na Poříčí 21 na Praze 1. Vlevo od Bílé labuti. To znamená, ještě mi tam Luděk napsal, prosím, opakujte často výzvy v rádiu, ať to posílá co nejvíce lidí z České republiky. Možná se všichni budeme divit, kolik už jich tu je. Takže díky na toto zavolání. A já se tě zeptám, já tady tvrdím, že, aspoň tak to vidím já, že to jsou takové skryté buňky toho postupné salámové metody islamizace České republiky, protože pokud jsem četl, tak podobně to začínalo třeba u vás v Německu. Tak určitě se s tím dá naprosto souhlasit. Je to prostě tak a je to hlavně i známka toho, že se tam počítá s růstem vlastně týhletý komunity. Protože tady v tom weddingu, jak bydlím já v berlínském, tak v podstatě úplně vymizeli, řekněme, německý rychlý občerstvení nebo řekněme takový ty restaurace, kde se člověk mohl rychlejc občerstvit a všecko už to tady nahradili tyhle z ty kebaby a no, je tady jedna teda čínská restaurace, ale jinak je to všechno arabský. Takže ta progrese tady je strašně rychlá. Ono je to daný i tím, že Německo vlastně tím, jak si přijalo globální pakt o migraci, tak ho i detailně provádí a je to vidět na tom nárůstu té populace i v tom Berlíně. Berlín je prostě začíná být opravdu těžce přeplněný. A jako je to na to ta příprava. A pokud se bavíme o migraci, tak já jenom ve stručnosti připomenu, že v tom akčním plánu těch 27 neziskovek na té berlínské konferenci, tak oni tam zmiňují, že v polovině února snad by se mělo zase začít jednat o nových dublinských dohodách. Takže zase budeme mít práci a budeme to muset sledovat, protože samozřejmě ty snahy o tu řízenou a pravidelnou migraci neskončily. Ty tady jsou a oni samozřejmě to budou prostě dělat, budou protlačovat tak dlouho, dokud to neprotlačí. Je to tak. Já vemu další SMS-ku. Moc zdravím Zdeňka a přeju veselé Vánoce. Pana Děkuji. Kapala taktéž zdravím. Na přání máme ještě dvě vysílání čas. Dotaz na Zdeňka. Jak snáší Němci současnou situaci? Už moralizují i s vánočním osvětlením. Zdražuje se. Údajně se mají mít Němci hůř než Češi. Může to Zdeněk nějak rozvést?
nemají domy, byty a tak dále, jako lidé u nás, a strašně jim zdražují nájmy. Negři a Arabáci samozřejmě mají vše zdarma. Ano. Děkuji za vysílání, Petr z Prahy. PS, se zubaté kloboučnické Heleny je mi zlé, to má na mysli Válkovou, a ještě tady dodává, když jste slyšel, pánové, to video se musí rozšířit, kde se dá stáhnout. Lidé to musí vidět, jinak neuvěří. Znám to z USA. Propagovali to otevřeně v Německu. Jusos. Díky, Petr z Prahy. A za tou knihou, co si tam o ní řekl pro ty děti, tak ano. Stojí von Leino. Byla tuším familienminister, píše Petr. Tak co ty na to říkáš? Nejdříve teda na ty otázky na Němce. Jak oni teďka na tom jsou, jak to snášejí, když se tak, tam ruší Vánoce de facto? Já bych neřekl, že se vysloveně ruší Vánoce, protože já bych nerad teda přeháněl, ale samozřejmě ono je to vždycky daný tím, kdo sedí na jaký radnici. Pokud tam máte zelený socialisty nebo červený socialisty, tak samozřejmě tam máte zimní trhy a světelný, nebo já nevím jaký, jo, tam, kde prostě vám sedí ještě tak nějak aspoň trošku normální lidi, tak máte vánoční trhy. Nicméně to, co jsem dneska zaslechl ráno v rádiu, když dělali rozhovor s lidma na Breitscheidplatz, protože dneska je tuším výročí, ano, dneska je výročí vlastně toho útoku Anise Amriho tím nákladňákem, jo, takže tam zase určitě něco říkala Merkelová, kdesi cosi, tak se tam ptali i lidi, a oni říkali, jo, to je skvělý, jak je to tady zabezpečený a jak je to tady ohrazený a jak je to tady, my se cítíme bezpečně a víc těch kontrol a víc toho zabezpečení. Oni nejsou normální. Nejsou, ano. Oni nejsou, ty Němci jsou normálně úplně už vymydlený v těch hlavách. Jo, pardon teda, ale já se už u toho nemůžu udržet. Oni místo toho, aby tady v uvozovkách bojovali za to, aby takovýhle zábrany, takovýhle, to vypadá, já nevím, k čemu bych to přirovnal, jo, to vypadá jak válečná zóna, zakrytá pozlátkem, ale místo toho, tlačili na to, aby to nemuselo být, a hledali ty příčiny, tak oni radši jako budou, jo, je to skvělý, je to všecko prýma a refugees welcome a oni nás ochrání. Jo, to je prostě úplně, ty Němci jsou ztracený, opravdu jsou. A co, jak to mají s těmi nájmy? S těmi nájmy tady stoupají, ano, nájmy tady stoupají, samozřejmě byly tady, tuším, i kvůli tomu nějaký demonstrace, ale že by se Němcům vedlo špatně nějak, tak víte, ono je těžký mluvit o Němcích jako úplně o všech, jo, protože máte obrovský rozdíly ve spolkových zemích, Sasko nemůžete srovnávat tady s Bavorskem ekonomicky, jo, a ani v tou mentalitou, takže samozřejmě, že v tom Sasku třeba se mají lidi, možná někteří ještě hůř, než se mají Češi. Jo? Jako to je možný. Ale rozhodně to neplatí o Bavorsku. Ale když bych to měl zprůměrovat, což já dělám nerad, ale když bych to měl zprůměrovat, tak prosím vás, Němci jsou na tom pořád na rozdíl od nás velice dobře. Jo? Němci se začnou opravdu ozývat až tehdy, až budou mít prázdný kapsy. Ty zatím mají. Další dotaz zatím mají o zveřejnění toho videa z té Ameriky. Měl by si to zveřejnit. To video. Když to tak video... mi to pošli na mail, já ho taky dám někam na naše stránky nebo na stránky, na facebookové stránky Svobodného rádia, aby to mělo, jak píše tady Petr z Prahy, aby to vidělo hodně lidí, protože dokud to neuvidí na vlastní oči, tak tomu nebudou věřit.
No, dobře. Já myslím, že ho mám někde stažený, takže protože já si všecko zálohuju na disky, já tam mám spoustu, vlastně já tam mám celý archiv za celých 5 let, videí a všeho, takže já se ho tam pokusím dohledat, nebo pokud bych ho nedohledal u sebe na disku, tak si ho nechám, tak se ho někde stáhnu, nebo poprosím, aby mi bylo zasláno od toho, od koho jsem ho dostal tehdy. Takže je to jako tam by potřeba, neměl je být to problém. potřeba zveřejnit, ano. Ano. Ale tady jenom musím upozornit, já nemůžu ho zveřejnit sám jako osobně na svém profilu, protože by mě okamžitě zablokovali. Jo? A já si to prostě teď z určitých důvodů do 24. února bohužel nemůžu dovolit. Jo? To datum si zapamatujte, v příštím vysílání se dozvíte proč. Pošli ho mě. Pošlu ho tobě a samozřejmě. My to dáme. Já ho budu rozesílat, ale po soukromých cestách. Ano, tak. Ano, tak. Ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. To je šílené a nepřípustné, co se v tom světě děje. Víte, kde byla založena první psychiatrická léčebna na světě? No, bylo to Německo. Tam začaly první nelidské pokusy na lidech, které pak prováděly v německých koncentrácích. To zlo se zrodilo v Německu a také v Německu skončí. Přeji vám krásné vánoční svátky a všechno nejlepší do nového roku. Posluchač Svobodného rádia Edmund. Tak zdravíme Edmunda. Takže a my také vám přeji přejeme krásné taky. Svátky. Ano. A samozřejmě ta psychiatrická léčebna, že byla v Německu, víme. A oni to potom ale nacisti to úplně změnili a z těch psychiatrických ordinací a léčeben se staly vymývací mozky, vymývací, řekl bych, ordinace a skončilo to právě u Mengeleho. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Kapele. Vy se nemáte za co, to je starý, pardon. Tady mi poslala paní Eva Svobodová jenom pozdrav. Dobrý večer, paní Evičko, děkuju. Žádný text tam nebyl. Takže vemu další. Dobrý večer, pánové. Ze začátku tohoto pořadu jsem opravdu otřesen. Je neskutečné, kam až některý lidé mohou zajít. Lidé v uvozovkách. Chtěl bych se vás zeptat, pane Chytro, jestli už se vaše rozborová zpráva Istanbulské úmluvy dostala prezidentovi do rukou. Také mě vyděsil s nominací Válkové. Tak doufám, že je to ten polibek smrti, jak jste říkali. Díky za opět super pořad, Martin z Prahy. Ano, prezidentu republiky se dostala do rukou už, tuším, v březnu to bylo, prostřednictvím tiskového mluvčího, takže ten jí má. Ano. A má i k dispozici analýzu na manželství pro všechny. Takže uvidíme, jak se rozhodne. A já jsem chci doufat, že změnil své rozhodnutí, protože on nejdřív říká, že Istanbulskou úmluvu nemusí podepisovat, protože to máme zakotveno, pak že jo, že tam nic není, takže teďka se možná, když se tohleto všechno dozví, pokud mu to bude vysvětleno, tak může udělat to, že to nepodepíše a tím by potom přestal jet vlak. Jakmile by to totiž nepodepsal prezident, tak už se to nebude projednávat. Tak, jako se to stalo. Vladimíre, jestli se tě můžu já zeptat teď na něco, protože já ten legislativní postup u toho prezidenta dostávám informace, že jedni říkají, že když to prezident nepodepíše, tak to vlastně bude schozený ze stolu a už se to projednávat nebude. Ale jiní zase mi říkají, že když on to nepodepíše, tak se to vrátí k novému projednávání a sněmovna ho může přehlasovat. Tam je rozdíl, Zdenku, a vejich posluchači, mezi zákony České republiky a mezinárodními smlouvami a úmluvami. Ano. U mezinárodních úmluv, stejně tak, jak to bylo u Lisabonské smlouvy, kdyby to prezident Václav Klaus nepodepsal, tak, a řekl, že to nepodepíše, tak by potom přesto už nejel vlak. Proto bylo vytvořené už koncílium, které ho mělo, kdyby to nepodepsal, prohlásit za nesvéprávného, zavřít ho někam do blázince a tam ho zlikvidovat. Takže pod nátlakem to tedy jako poslední prezident Evropské unie podepsal. A druhé,
druhý případ jsou právě ty zákony. Protože zákony, které prezident nepodepíše, tak ho poslanecká sněmovna může přehlasovat. Tak děkuju za vysvětlení. Tak teď vezmeme další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Halo, halo. Tak dobrý večer. Moment, tady se mi telefony popletly. Takže slyšíme se? Tak hovor ukončen. Takže mě se tam skočili dva, takže nevadí. Dočtu tu SMSku. Je neskutečný, kam až některý lidé mohou zajít. Chtěl bych se vás zeptat, pane Chytro, jestli už se vaše rozborová zpráva dostala prezidentovi a tak dále, to už jsem vlastně četl, tak vám ten telefon. Tak, dobrý večer, stížte si prosím rádio. Haló? No, stížte si rádio. No, dobrý večer, pane Kapale. Tak já jsem to nějak předčasně ukončil, až on to nějak vypadl. Takže já bych tak nějak... jsem prostě tak nějak Václav z Plzně. Jsem nějak tak doopravdy roztrčený panem Zemanem poslední dobu, když souhlasil s panem Petříčkem a vlastně se nějak tak vyhradil proti Rusku. Já fakt nevím. Aby se vyhradil proti řeporýnskýmu idiotovi, to se nevyhradil, a vyhradit se proti Rusku a říkat, že 68. rok je vlastně nějakým pamětníkem, no možná jo, ale my, který jsme to zažili, tak jsme si už asi uvědomujeme, že nám to přineslo dalších x let svobody. Díky, naschle. Budu poslouchat dál. Tak já už jsem to tady říkal, že jsem taky přehodnotil 68. rok a že nám v podstatě přinesl ten 68. rok 20 let klidu. Ona to svoboda nebyla, ale byl to klid. Tak jdeme teď dál na SMSky. Dobrý večer, pánové. Pane Chytra, rád bych vám přispěl drobnou částkou. Kam? Píše Bohumír Gruber z Brna. Mm-hmm. Tak já bych tady číslo, nebo oni to neříká Zdenku radši, nebo jestli, to je to na tobě. Já nemusím říkat číslo, ale já si od lidí jako sám, já osobně peníze stejně neberu, já teda děkuji, ale já si peníze neberu, ale pokud někdo chce přispět, tak na tradiční rodinu, na spolek, kde teda v rámci kterého zpracovávám tohleto, anebo můžete klidně peníze poslat i na Svobodný rádio. Za obě budu rád. Díky. Takže jdu na další SMSku. Dobrý večer, vážení pánové. Kebabárna je dokonce přímo v sídle KSČM v politických vězňů v Praze. Zdraví Magda z Prahy. Paní Magro, díky za tento informaci. Já příští pátek 29. tady budu mít bývalého místopředsedu KSČM Josefa Skálu, tak se ho na to zeptám a vysvětlím, o co tady jde. Díky za tuto informaci, že ji mají přímo ve svých budově. Díky moc. Zděku, chceš k tomu něco? Že mě to překvapilo jenom. No. Mě taky. Tak, co na to říct? No, nic jiného, mě taky to překvapilo. A díky za informaci. Tak dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyším. Dobrý večer, tady František z Moravy. Zdravím vás, pane Kapele, a i Zdenka Chytru. Děkuji. Já jenom bych vyslovil svůj názor, že těm světovým morálním deviantům jde o zničení civilizace bílého muže. Ano. Proto nás chtějí pomocí té genderové politiky rozložit zemnitř a zvnějšku dobit islámem. Protože naše civilizace má největší spotřebu energetickou i surovinovou. No aby se oni nedostali na naši úroveň, no tak potřebují tu materiální úroveň prostě prudce snížit u lidí. A snížit stavy, že, obyvatelstva planety. Ale víte, že to není pravda, že by měla Evropa nejvyšší materiálovou a energetickou jakoby náročnost? Největší energetickou náročnost má Čína.
Potom jsou Spojené státy, Indie a Evropa je až za nima. No, tak já si to nechám vysvětlit, jestli můžete o tom pohovořit. No teď ne, tak, jenom to je fakt, to je daný rozlohou států, průmyslem, ale opravdu Evropa není největším v podstatě a řekněme produkt, nebo nepotřebuje nejvíc energetické a surovinové surovinných zdrojů. To jsou Čína, Spojené státy, Indie. A Indie. To jsou všechno Spojené státy, to je jasné, a Čína a Indie, to jsou miliardové státy, že jo? Takže tam... Ano. No a tak proč takový masivní útok na Evropu? No z jednoho, pane Františko, důvodu. V Evropani totiž tak nový světový řád, ta globální mocnost, která tohle to všechno má na triku, tak to už ovládá v podstatě půl světa. Evropa je příliš bohatá, hrdá, vzdělaná a nepodajná, protože Evropa v podstatě se tomu bránila. A tak se musí zničit podle Kalergyho plánu tím naředěním obyvatelstva, aby se z nich stala hnědá, tupá masa. Proto chtějí zničit Evropu. Aby to nedopadlo opačně, protože tím, že se to naředí, můžou vzniknout lidé s vyšší inteligenci. Ne. Geneticky to je nemožný. No, já myslím, že je to možné. Není. Čím větší odlišnost, tak tím jsou lepší potomci. Ne. Inteligence se tím nezlepšuje. Určitě ne. Mm-hmm. A tady byly dva nositelé Nobelovy ceny, které za to, že to zveřejnili američtí vědci, nositelé Nobelovy ceny, kteří po 20-letém výzkumu zjistili a spočítali průměrnou inteligenci ras a zjistili, že nejinteligentnější rasa jsou Asiaté. Druhé nejinteligentnější rasa jsou Evropané a vůbec bílí lidé. Co se týče Černochů a Afričanů, kteří jsem tak, jejich IQ se pohybuje na úrovni průměru 80 a Arabů na dokonce 78. A to jsou normativy, které zaručují, že se naučí dělat mechanickou práci, ale už nejsou schopni kombinačně uvažovat. Proto taky na rozdíl od Kalergyho, který jsem chtěl naředit Araby a Asiaty, tak se to změnilo a místo Asiatů, kteří jsou nejchytřejší v podstatě, mají nejvyšší IQ, tak nám sem posílají ty Afričany. Takže tím naředěním by každopádně chytřejší rasa nevznikla. No ale u těch Arabů je to dané, ta inteligence, tím, že jsou tam příbuzenské vztahy. Tam to samozřejmě není jenom u těch Arabů, ale ono se to děje u těch Černochů v těch Africe. No, tak já vám děkuji za odpověď, zdravím Zdeňka Chytru a přeji mu hodně sil, ať je zdravotně to všechno vydrží, ať je nadále nám napomocen. Tak děkuji a nashledanou. Nashledanou, díky. Děkuji, jestli k tomu ještě něco chceš dodat? Ne, já myslím, že to vysvětlil dost vyčerpávajíce, takže můžeme klidně dál. Tak dál. Chytrej pán, tenhle Zděnek. Zdravím vás, hoši, a pěkné svátky přeju. Dan ze Slovenska. Zdravím Dana ze Slovenska, taky přeju samozřejmě všem pěkný svátky. My taky, ano, i na Slovensko. Tak, samozřejmě. Tak, tady další. Hezký večer, pane Vladimíre, a Zdenku, ahoj. Také nebudu zdržovat. Zajímavé informace, které nám poskytuje Zdenek, chci Zdenkovi popřát šťastné a veselé Vánoce, ať je prožije v klidu a pohodě. Do nového roku hodně štěstí v náročné práci, kterou pro nás dělá. Naprosto s ním souhlasím. Hlavně ať slouží zdraví. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia Leoš Budský. Děkuju, taky zdravím Leoše. Taky přeju krásný svátky, díky moc. Tak další. Krásný večer všem a teďka to bude už k tobě něco. V Lounech máme minimálně 3 kebabárny plus z Brusu nový
Šišabar, asi pro novou místní komunitu. Díky za skvělý pořad, Petr z Ruska. Já nevím, co to je to. Píše se to zhyza. Co to je šiša? Já to neznám vůbec. To jsou takový, to je taková většinou skleněná vysoká nádoba s takovejma, já nevím, ovocnejma, různejma, on to není tabák, tuším, ale je to něco, je to hodně aromatický a vydou od toho takový hadice, který si strkají do pusy a v podstatě to do sebe tahají jako páru. Aha, jo, a aha. Tomu se říká šíša, já nevím, jestli jsem to dobře popsal. Já to totiž neznám vůbec. Ale mě to strašně smrdí za prvý. A za druhý, jakákoliv pára, pokud do mě vejde, tak já nebudu popisovat, co se potom děje s mým zažívacím ústrojím, takže jako já tohle to vůbec. Jo? Smrdí mi to a dělá mi to opravdu velký, řekněme, střevní potíže. Potíže, jasný. Jo, ale nicméně jenom k tomu ještě dodám, že ty šíša bary, tak samozřejmě ta klientela je z drtivý většiny, aspoň co tady mám poznatky já z Berlína, tak je většinou hlavně teda jako arabská, turecká, takže takže to pro ně děláme. Ano. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, chlapci. Dobrý večer. Zdenečku, tady je Radmila z Ostravy. Zdravím. Bojovníku, můj drahý, ze srdce vás zdravím, hodně štěstíčka, zdravička. Já se chci jenom zeptat, když jako Evropané už ztratí tu schopnost plodnosti, jestli máme vodu zauštěnou, už všechno možné, že i ti muslimové už budou ztrácet schopnost se rozmnožovat. Jo, prostě, že ta příroda to nenechá jenom tak. Že oni budou mít 8 dětí, naše ženy mají jedno dítě, ale ty hormony v té půdě, v té zemi a tak dále, že se to nějak projeví. No. Ale za dlouho. Jako, teď to je takový boom, jo, ale prostě to přijde, že nebude přečíslování, jo, že ta příroda to tak asi nenechá, no. Zdenečku, děkuju ti moc za tvoji práci, fakt jako klobouk, Ježíšmarja, ty jsi tak skvělý chlapek. Můj nejlepší kamarád byl taky homosexuál, v rodině mám homosexuály. Jo, nic proti, ale jako já vím, za co bojuješ a jsi skvělý. A já bojuju proti ty jejich ideologii, ne proti těm lidem. Zdenečku, hodně štěstíčka, zdravíčka. Taky a hodně sil, hodně sil. Máme to všichni potřebovat. Děkuju. Tobě děkuju. Klobouček dolů. Děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc a děkuju. Tak já počkám, až to paní vypne. A vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale a Zdeněčku, tady Alča ze Spojených států, momentálně žijící. Já bych vás chtěla strašně moc pozdravit a popřát všechno nejlepší do nového roku a hlavně Vánoce v klidu, míru, pohodě a hodně štěstí a zdraví a prostě úplně všechno to nejlepší, co vůbec existuje. A taky Zdenkovi i vám strašně moc poděkovat za to, co děláte, no. A držet palce, ať to nějak všechno dobře dopadne, no. Já, paní Alenko, za svou rodinu přeji. Já vám, paní Alenko, přeju to též, ale hlavně přeju vám taky, aby vás ve Spojených státech nepotkalo to, co hrozí tady nám, a to je v té západní Evropě, to je ta násilná migrační, řekl bych, vlna, která tady ničí to původní obyvatelstvo. Vy tam máte podobné problémy přeci. Myslím, no já vím, samozřejmě jsou, no. No včera ten impeachment ještě navíc, jo. Ano. Ale sice říkají, že Trumpa to jako víceméně posílí, protože oni na něho ani vaří z vody, že tam ano, na té Ukrajině, tam to je jasné, jak to bylo. No, takže taky doufejme, že to nějak ustojí, což jako republikáni se dali dohromady, jak jsou v jednom šiku, jsou při něm.
což je dobře, dokonce tři demokrati hlasovali s republikánama jako proti tomu, no ale stejně to dopadlo. No dobře, ale Senát by to měl, který ovládají republikáni, tak by to Senát měl shodit. Jo, ano, no. Takže už tě uvidíme, jak to dopadne, ale člověk musí doufat, že to nejhorší se nestane, no. Jako tady, tak u nás, já jsem právě přišla teprve přes chvíličku, já nevím, o čem byla řeč, já se pak poslechnu z archivu. Poslechněte si, a budu rád. Se bavili o New Yorku, Alečka, jak tam zlegalizovali, vlastně začali vysílání těmi potraty, jo, že v podstatě až do porodu může tam žena jako legálně potratit a tak, jak je to propojený se Stambulskou úmluvou a s těma právama, výborama, ano. Práva žen a já tak. Já vím, dokonce i po porodu může to dítě jako... Tak, ano. Já vím, no v některých státech už je to jako schválené, ale nevím, ve všech snad proboha ne. Ve všech ne, no, ale v některých právě jo, no. A je to hrozný. Jako. Je to hrozný, ano. No, tady na tom severu, jak já žiju, tak tady je to docela ještě v klidu, je to takové ještě tradiční, lidi mají jako normálně slaví Vánoce, i když už doporučovali v některých městech, ať si nedají věnce na dveře, ano. Protože by to někoho mohlo dráždit. No, takže takové jako... Už no a navíc ústupky, dokonce ano. Mi sestra říkala, že v televizi byla nějaká debata, nějaká, já nevím kdo, a že oni říkali Merry Christmas, si odpověděli, říkala, jsem rád, že to říkáš, no a hned byly reakce na to, že jak může říct Merry Christmas, to je jak kdyby řekl Hi Hitler. Jako to je absurdita úplně už šílená, no. Je ten svět je špatný, no. Je. Takže, no, ale musíme věřit, že to bude lepší. Paní Janenko, poslechněte si ten pořád a napište mi do mailu, co jsme se bavili, co si o tom myslíte, jak to vypadá u vás. Určitě. Budu velice rád. Určitě napíšu. Děkuji. Jo, a ještě vás jednou moc zdravím a přeju jenom to nejlepší. Tak jo. Tak nashledanou. Díky moc. Zdravím. Jo. Taky děkuju. Tak já vemu další SMSku. Ale vidíš, že jako já si ty informace necucám z prstu, jo, ano. Že prostě, jo, že se to takhle úplně náhodně, i když paní Alenka neposlouchala to rádio, tak hned věděla, o čem byla řeč. Jo, přesně prostě. To, proto jsem byl rád, že nám paní Alenka z New Hampshire zavolala, protože v podstatě potvrdila to, co jsi říkal ty, ano. O čem jsme se tady bavili. Tak já teď vemu SMSko. Pane Chytro, je tam rozdíl v myšlení mezi původním západním a východním Berlínem, nebo už se to rozplyzlo v jednu sebedestruktivní hmotu? Ptá se Petr Tětkas. Když to centrum samozřejmě, to je rozplyzlý, jo? Ale máte tady třeba ty bývalý východní část, například panelákový zástavby. Jo, jak znáte z českých větších měst, tak tady je taky, jmenuje se Marcán, Hellersdorf, tak tam je ještě vlastně cejtit nebo vidět, že ti lidé tam jsou ještě ta v uvozovkách normální, když to řeknu tak, jo. A ono to bylo vidět i ve volbách, když tady byly vlastně v Berlíně volby, že opravdu tyhle ty městské části například volili hodně AFD a prostě konzervativnější smýšlení. Ale jinak jako celkově, pokud bych mohl zase říct, tak jako Berlín je, to je jak multikulturní, multisexistická díra a prostě, já nevím, jak bych to popsal. No. Babylon, tak. Vladimíre, ty jsi to popsal, je to správně, ano. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, Jindřich u telefonu, já vás oba dva moc zdravím. Dobrý večer. Samozřejmě dnešní dávka byla velmi výživná a je dobře, že ty informace zazněly. Oni nám tady tu astéckou civilizaci chtějí zavádět a hodit na nás všechny ty deviační věci a zničit naši lidskost, ale my se nedáme. Pánové, máme ke konci roku, asi se už neuslyšíme, já vám chci za sebe poděkovat za vaši celoroční práci a nejenom to, poděkovat zejména Zdenkovi, popřát dobré vztahy, šťastné prožití svátků, protože ta doba je velmi těžká, je to hodně vyhrocený.
Takže i to, co se vyjadřuje pan prezident, teda pan premiér Babiš a tak dále, já bych to nebral v potaz. Nevíme, co se děje v zákulisí, ano. Je to hodně napnutí. Každopádně vzkazu Ivánek k nám dorazí v sobotu a byl tady Ježíšek a máte tady Ježíška, takže vám ho zaveze. A až Zdenek přijde do studia, bude tam mít od nás dárek od Ježíši. Takže doufám, že se ve zdraví sejdem. Přeju všem posluchačům, jenom to šťastné, aby v rodinách nastal klid a mír, aby se o tom hovořilo a hlavně se pospojovala ta naše vnitřní síla, že se nedáme. Ano, to, že něčemu nerozumíme, víme selským rozumem, co je přirozené a co není přirozené. Ano. Děkuju vám, pánové. Jindro, taky děkuju. Taky děkuju a taky přeju všechno nejlepší šťastný. A hezký svátky. Taky hodně veselé svátky. Určitě. A asi se uvidíme. Takže, určitě. Takže měj se moc hezky a ahoj. Taky, mějte se hlavně fajn. Naschledanou. Díky moc, naschle. Tak ještě tady mám jednu SMS-ku, no už se zašle zase to. Takže aha, tak nám Petr z Prahy vysvětlil, co to je to šiš. Je to vodní dýmka. Ano, vodní dýmka. Haraváši sedí, či povalují se v kruhu a podávají si ten náustek, tráví tak volný čas. Petr z Prahy, bohužel stále víc bílých dětí se na to chytá. Vodní no, to dýmka. Je. Petře, díky moc. Vodní dýmku samozřejmě znám a vím, že z toho někteří ti Arabáši šoupají i opium. Jo, no. Já se tomu nedivím. Já se omlouvám, že se směju, ale já se to viděl na vlastní oči, takže právě proto se tomu směju. No. Je to tak. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání se Zdenkem Chytrou všechno. Zdenku, já ti za celé Svobodné rádio a věřím, že i za naše posluchače, kterých zase opět bylo hodně, tak ti přeju, aby si prožil krásné vánoční svátky, aby si se měl o těch svátcích tak, jak by si si sám přál a pokud by si náhodou přijel sem do Čech, tak u nás máš vždycky dveře otevřené a rádi tě uvítáme. I ne jenom do rádia, ale jenom na popovídání. Takže ještě dobře, jednou hezký svátky. Taky přeju hezký svátky tobě, hezký svátky Soně, celému týmu rádia, celému rádiu, našim posluchačům. A já samozřejmě velice rád přijedu Vladimíry, já budu teďkon 14 dní, možná 3 neděle v Čechách, takže určitě ti dám vědět. Dej vědět a rád pro mohli tebe bychom přijedu. Klidně udělat třeba i vysílání další po novém roce, nebo ano. Jak budeš mít program. A já bych jenom chtěl k tomu dodat, že já si opravdu přeji, aby svátky byly v duchu hlavně lidskosti. A ta lidskost, aby zvítězila nakonec, já nebudu říkat pravda a láska, ale opravdu lidskost. Protože jenom ta nás v podstatě v uvozovkách zachrání. Protože to, co provádí ta protistrana, je nelidské. Nelidské, přesně tak. Ano. Přesně tak. Takže Zdenku, my se pravděpodobně uvidíme. Kdybychom se do Vánoc neviděli, tak ještě jednou hezké Vánoce ti přeju. Děkuju. A vážení přátelé, to bylo dneska už opravdu všechno. Zdenku, dobrou noc. Dobrou noc, Vladimíre. Takže to bylo dneska úplně všechno a já si tady dáme, protože máme před těmi Vánoci, tak si tady dáme jednu takovou předvánoční píseň, ale je to krásná píseň od Leony Machálkový. Dáme si Tichou noc a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.